Kubo, gratuluju k první výhře v sezóně. Nerodila se ale vůbec lehce. Jak to, co se stalo dneska v druhém poločase, kdy jste Slovácku dovolili to utkání zdramatizovat? Tak hlavně první utkání sezóny, takže samozřejmě nějaké očekávání. Nicméně myslím si, že v druhém poločase jsme dostali takový gol z ničeho, prostě pár odražených míčů a podle jim to tam a myslím si, že jsme trošku znervozněli. Ale tam bylo důležité, že se nám podařila střelit ta branka. Myslím si, i když pak oni zase snížili, tak jsme to měli pod kontrolou. Viděl jsi tam nějakou paralelu s tím utkáním se Sťavou, protože i v něm jste ve druhém poločase trošku polevili a soupeř se dostal zpátky do zápasu. Tak se Sťavou to trvalo vlastně celou druhou půli. Tady si myslím, že to byla otázka jenom 10 minut nějakého propadu, ale důležité je, že jsme se z toho vyhrabali, možná naopak jsme se báli toho, co se nám stalo v týdnu se Sťavou, takže bylo dobré, že jsme se z toho vykopali dřív a že se nám povedlo střelit tři branky. Mohu vás třeba trochu ukolíbat ten dobrý začátek, kdy Bořek vlastně za 10 minut zařídil dvougólový vedení? Tak bylo to hodně příjemný, ale zase na druhou stranu je to takový ošemetný. No, v 10 minutách 2-0, ale ten výsledek přece jenom furt není hotový, protože když to všichni vidí, no, sníží soupeř a pak je to o všechno zase. Takže je důležitý fakt, že jsme střelili tu třetí branku, ale to nás dostala do pohody a to bylo v pohodě. Já zase, abych nebyl tak negativní, první ligový zápas, první vítězství, co znamená cíl splněn? Ano, přesně tak, my jsme spokojení a teďka hora na stavu.